Pavo, pojďme! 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 Do Volec! Ale tak cítil jsem se jako dobře, nám bylo to první dobrý pocit, že jsem se vrátil vlastně po tom zranění a ani škoda, jsme neodvezli jako všechny tři body, no. Jo, tak zápas byl hodně soubojový, což je tady v Líšni jako zvykem, nebo jsem ještě nehrál tady zápas, který by jako souboje nebyl. Ale nic, musím se připravit na další zápas, v pátek myslím jdeme do Příbramy a dáme se dokupy. Jo, tak určitě, protože v prvním poločase vlastně jsme měli, já nevím, třeba tři šance, ze kterých jsme jako by mohli dát gól, což se nepovedlo ani mě, ani klukům. A je to škoda, protože ten zápas by se třeba vyvíjel jinak a dopadlo by to jinak. No tak si musím dát teď už jenom ty nejvyšší cíle pro každý zápas, vlastně co přijde. Takže důležitě pojedeme s tím, že tam prostě pojedeme nechat všechno a uvidíme, na co to bude stačit. Doufám, že na tři body. Jasně.